Zdravím, já jsem Super Kravatěák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes to bude o britském lehkém osmičkovém stroji s názvem LHMTV. Takže LHMTV, takový zajímavý název, ale bohužel moc zajímavého na tomhle stroji asi nenajdeme. Pojďme však postupně. Za jak vidíte, abyste ho měli osazen vším potřebným, tak nemůžete ty základní pásy. Takže potřebujete si vyexpit za 16 000 ty lepší, ty osmičkové. Co se týče motoru, vidíte, že až na devítce máte tenhle ten motor, takže si budete muset vyxpit osmičkový motor za 16 000, přičemž ten má 160 koní a ten základní dokonce 140 koní za něco takového 16 000 expů, dobře VGčko. Pak tady máte osmičkové rádio, opět pouze na LHMTV, no ale co by scout zrovna to rádio potřebujete, takže 7200 expů, hurá. Pak co, pak máte, abyste se dostali na devítku, tak máte jedinou možnost a tedy vyexpit si to lepší osmičkové dělo. S tím, že tady vidíte ty rozdíly, něco v pancíři, ale to nás nezajímá na Lightovi, rychlost otáčení o 3 stupně za sekundu a dohled o celých 10 metrů, no ale plus tohle, no tak to je nějakých 54 tisíc, dejme tomu. No a to povednilo, také potřebujete, zase ho někde nemáte, takže připravte si ještě další 22 tisíc expu, abyste ten stroj vůbec byli schopni nějak vyvenčit na tom publiku. Máte 85-kové dílo, které má velmi dobrou až výbornou penetraci na lighta, nejlepší pene na týru 8 mezi lighty. Super. 258 pak na goldu, ono stejně vám ta penetrace nepomůže, když potkáte nějaké desítky, takže máte těch 226, vás nezachrání. 230 alfa za mě spokojenost, spokojenost jako na týru 8 mezi lighty v pohodě. Rozhodně nadprůměrná hodnota. Ale nevím, jestli jste se před recenzí na tento stroj koukali třeba v minulosti na mou recenzi na sedmičku, respektive když se koukáte na osmičku, předpokládám, že už se sedmičkou něco děláte. Tak tam jsem kritizoval zásadní, jednu zásadní věc, a totiž poškození za minutu, nebo zásadní. U Lighta není až tak zásadní, ale když je tragická ta hodnota, tak už to zásadní je. A bohužel, stejně jako u sedmičkového Setra tak osmičkové LHMTV je opět v této v hodnotě nebo vlastnosti ultra tragické. Poškození za minutu, 1380, co k tomu říct, je to nejhorší poškození za minutu. Mezi všemi lighty a jakože oparník a ano, vím, že tam je třeba LC-Even, ale to je zásobník, takže to úplně vylučuje z toho porovnání. Z těch všech nezásobníkových jste prostě bezpečně úplně v ultra spodku všeho a je to hrozné, protože vy v základu nabíte 10 sekund, Já tedy se 100% posádkou, bratr ve zbrani, ventilací, ano, bez nabijáku ten tady jak vidíte mít můžete, ale to myslím, že moc neřeší, nabím pod 9 sekund, ale pozor, to tady mám prémiové žrádelko. To je teda vážně nářez. Potom všem mám 1541 dpm, to je, to je šílené, protože vy si to nemůžete rozdat s žádným lightem face to face. Vy nemůžete s nikým tradit hubka, možná tak s Artinou, to jo, to je pravda jinak prostě s nikým, absolutně s nikým. I LC even vás vlastně rozseká, protože on vám dá tři rány ze zásobníku, pak když ho trefíte, tak mu dáte jednu ránu, pak 9-10 sekund nabijete, pak mu dáte jednu ránu, 9-10 sekund nabijete, nabíjete a on vám zase vysype ten klip. Takže tenhle ten stroj se hraje stylem, že prostě vystřelíte a na půl minuty, na minutu prostě zmizíte a pak zase dáte za 230. Jinak se to dělat nedá. Minus 10 stupňů skopeň dělá, fajn, ale problém je zdvih děl. Když takhle stojíte, tak ještě dobré, protože ta věž má jako kam klesnout. Ale po stranách už je to bída a směrem dozadu, kdybyste třeba ujížděli a chtěli někoho trefovat, tak tam je nějakých pod 5 stupňů, jako tam je nějakých 4,6 nebo tak nějak. To je fakt jako hrozné. Vůbec i jako těch 15 stupňů je špatných, prostě jakékoliv kopečky a když jste pod nimi a nepřítel nad vámi, tak máte prostě smůlu. Rychlost otáčení jak věže, tak podvozku nic moc. To je prostě podprůměr, no až se nebojím říct zase nějaký ten suterén. Zajistka HP 1050 OK, to je přijatelných, to je taková nějaká průměrná hodnota. Pancíř nehledal bych, byť 60 na věži vypadá luxusně. Necinknete vůbec, ale vůbec nic. Hečka, třeba LTG, z vás úplně namažená chleba, dávám tři stovky poškození hečkem vy mu prostě nedáte nic, protože vy máte hejčka, když už tam přeskočím 42 peny. To opravdu mu nic neuděláte. A když už jsme u toho, pojďme si ukázat, jak je na tom setr a tenhle ten stroj. Podívejme se na ten absurdistan vlevo, dělo pro LHMTV, pro, gs, pro, gsora, pro setra a vpravo pro LHMTV. Dobrá, alfa to je jasné, Pene také, jasné, tak je to týr 7 a týr 8, takže poškození, nebo vůbec, prostě nějaký ten postup v těch vlastnostech no, zvýšení by mělo být, to je jasné. Ale poškození za minutu, 1350 a 1380, takže 30 bodů poškození, rozdíl mezi týrem 7 a 8, no dobrá, ale vtip ještě nekončí. 1,8 čas zaměření u Setra, u 2,2 sekundy. Jako, myslím, že není vůbec co dodat. Tohle to je něco, něco neskutečného. No a ještě samozřejmě jsem tam mohl uvést ještě taky hečka, protože jak to má setr? Protože to je také zábavné. Setr má na hečku 75 pene, což je pěkné, to je moc pěkné. No ale osmička má 42, takže vlastně ty hečka tímto posílá vegečku úplně do kopru proč má nižší tier 75 na hečku s menším dělem a vy s větším dělem máte 42 na osmičce. To mi asi nikdo vysvětlit nedokáže. Takže jako poměrně jedna z mála velkých výhod, co měl Setter, tak LHMTV prostě nemá. Pojďme na to příjemnější. Pohyblivost 63 km za hodinu, no není to příjemné, protože v základu 63 km to patří mezi podprůměr Mezi osmičkovými scouty. No, prostě konkurence je rychlejší. Je to proto, že vy máte žalostný motor. Ten výkon je prostě žalostný. Já to tady vylepšil tedy tak, že jsem použil ne turbo, ale mám tady to polní, polní vylepšení, polní vybavení a tady to vyladění ventilů 2 km k maximální rychlosti vpřed a pak tady mám ještě 3 km k maximální rychlosti vzad. A pomáhá to, pomáhá to, protože ten stroj to skutečně potřebuje. Protože ono s tím manévrovat není vůbec jednoduché, nemluvě o tom, že jak je to takové jako vysoké, tak nemáte problém se převrátit. To už se mi samotnému stalo. No třeba mapa Westfield je na to opravdu úžasná, nebo nějaké letiště a podobně. No, pojďme na něco opravdu fajnového a totiž maskování. Zapadl pámu, může alespoň v tomhletom to exceluje. V podstatě vy si nasvítíte nebo vy přesvítíte všechny skauty na svém týru, vy má Evánka. Evánek ten je nad vaše síly, ale jinak ano. Můžete si najíždět někdy do nějakých šílených pozic a tak dále. Spotting k tomuhle stroji jde. Ale regulérně tohleto je opravdu dobrý spoter v porovnání s konkurencí. Dohled, no to už zase nemůžu chválit, 380 to je prostě zase podprůměr na týru 8 mezi lehkými tanky. Já tady nakonec bratr ve zbraní ostřížím zrakem, prostorovou představovostí, ventilací, optikou a žrádelkem se dostávám na 484. I kdybyste tam chtěli automatický hasičák, což možná byste měli chtít, protože i tenhle ten stroj umí zahořet. Ne, munice ne. Munici také dostanete, ale spíše jenom poškozenou, zatímco motor ten vám kompletně schoří jak lakmusový papírek a plápoláte a plápoláte do západu slunce. 462 bežrádla, to si myslím, že je hratelné v porovnání ještě, nebo v, když vezmete v potaz, že máte skvělé maskování. Pak už je to skutečně na vás. Spotřební doplňky klasická trojička, opravaná sedalekárnička, automatický hasičák, říkám hasičák. Buď to musíte mít na posádce hašení, anebo prostě musíte být smíření, že když budete mít žrádelku, že tam prostě ty ohně budou dál plápovat. A někdy vás to pěkně naštve. Třeba když vám, jako mě, dá Evánek za 220 a pak vás zapálí ještě za, 270, eh, za 570. To máte hned lepší den. Munice, opět špatná zpráva, žalostně málo 25 kousků. Na hečka jsem se vybodnul, dal jsem 10 APC, stojí vás lidovku. 4400 kreditů za 230 poškození. No nekupte to, jenže vy to potřebujete. Vy to opravdu potřebujete, protože pak si kolikrát nenastřídíte vůbec nic. Munice vám bez problému samozřejmě může dojít a také se vám to stane. Co se týká vybavení, už jsem zmínil optiku, ventilaci, mám tady ještě ten druhý vlastně primární slot, takže to je, nebo ten sekundární slot, jak chcete, takže tam jsem dal ventilaci, a na, té primární, na tom primárním slotu tak tam mám ten sledovací systém velitele. V podstatě, když to vezmete, možná ještě turbo tam dát, ale já jsem chtěl alespoň spotit a ne vždycky to jde, ale myslím si, že žádný jako, jako jiný alternativní setup by asi nebyl správný. Ještě posádka tříčlená, takže to je také takové jako problematické, protože u těch Britů se to tak jako mění od toho týru, já nevím, 4-5, tak to je prostě neustále snižování počtu a no je to prostě hloupé, ale co neděláte. Bratři ve zbraně, velitel žárovka, určitě maskování, ostříží zrak, prostorová představivost. Na tom střelci kanoní, no nevím, no vy nabíte prostě 9, 9,5 sekundy, to se možná ani nevyplatí, ale tak prostě mám to tady. Má nějaký ten král profi, klidná jízda, no klidná jízda, jako na zapohybu to také moc netrefuje, musíte být blíž, že tomu nepříteli, jinak jste schopni skutečně netrefit vrata od a to určitě nechcete při počtu munice 25 kusů. Opravdu velmi zběžně si v rámci recenze porovnáme LHMTV s LTTBčkem. Já už jsem tady ani další tanky dávat nechtěl, další lighty, protože je to úplně zbytečné. Zjistíme hned v zápětí, jak na tom ten Brit je. Poškození za minutu, vidíte, že to je úplně z jiné planety LTTB. Dobře, penetrace je absolutně Jiná lohmotová vítězí na celé čáře. Jenže, kdyby ta penetrace nebyla ani taková, tak vemte si, že pak neprobijete a budete muset nabíjet 9-10 sekund znovu. To by to DPM -ko bylo prostě poloviční. To by bylo, to by bylo prostě na úrovni nějakého týru 3-4. Takže, jako ano, máte pene, ale prostě s LTTB můžete střílet znovu, že? Vy to zkusíte znovu a pak dáte, objedete si tam, dáte prostě znovu to poškození. Budete v souboji jeden na jedno, vy to vyhrajete, i když máte takové bídné pene proti druhému Lightovi v pohodě, zatímco lhmotovo ne. Vy si s tím strojem třeba nemůžete dovolit vědět ani na pomalou stroj, který má o polovinu méně hápek než vy, kdyby to mělo být face to face. No nic, půjdeme dál. Počet munice, také prostě LTTB, ústová rychlost LTTB, hm, to je pěkné. Co tady máme dál? Aim time LTTB, přesnost LTTB, přesnost zapohybu, otáčení, tohle to všechno má Rus. Uh, skupin dělá, jasně LTTB je známo tím, že skupin dělá nemá, takže 5 stupňů to je bída. směrem vpřed, ale rychlost 68 km za hodinu, paráda. Všechny tady tyhle ty ukazatele, jako, jako je výkon motoru, to jde, to jde prostě společně s tím rusem. No a nakonec, nakonec jako rusové jsou známi tím, že jsou to slepé tanky, no tak LTTB má stejný dohled jako LHMTW. Takže mapa Ensk, proč jsem vás vzal s lightem na mapu Ensk? No, protože tady bude plno věcí, které budou k vidění a které souvisejí rozhodně s tím lestorem. Tady takováhle rána velmi náhodná, velmi jsem si dal zážit, abych to trefil, ale také, že spěchám, abych se tady skryl před tím LTTB, protože jsem věděl, že on mu už má nabito, tak jsem mu to stížil přes tu zeď. On to podcenil. No, jenže to neudělá dvakrát. A on má hlavně už nabito. Co mi to udělal? Dal mi hečkem za 282. A podívejte se, jak já jsem ho tady dlouho žužlal. A byl jsem rád, že jsem rád jednu netrefil. Druhou by mi dal, kdyby tady IS-2 nepřijela, jinak bych ho prostě nesundal. Dal by mi nejspíš zase za 300 nebo za 280, to je jedno. Jenom díky tomu, že tam na začátku dostal, že jsem ho překvapil, a tak dále. To byla velká souhra náhod, na to nemůžete spolehat, a příště by mě tam. Neskutečně, neskutečně počechral pancíř s tím, že třeba bych to nějakým zázrakem přežil, ale měl bych třeba 100-150 hapek. Jinak jsem vás vzal na mapu ENSK také protože prostě realita je taková, jo máte super spotera, to je pravda. Z je určitě patří mezi ty nejlepší spotery na svém týru. Máte e, tu kamufláž, ale přece buďme k sobě upřímní, vy budete hrát spoustu bitev na mapě, jako je právě Ensk, Himmelsdorf, Ruinberg, Minsk, Paříž, Berlín. a takhle bych mohl pokračovat. To ještě ten Berlín tam se ještě občas něco dá naspotit. Ale myslím, že si prostě rozumíme, Zase tady tahle ta rána, velmi šťastná, ale když byste ji nedali, tak by si vůbec nezastřílíte, jo. Nezastřílíte, nenastřílíte. Zastřílet si můžete jen tak, jako že sranda, ale vy potřebujete prostě expy, a na to potřebujete si aspoň něco nastřílet, když už tedy spot nejde. No, tak tady to bylo hodně špatně mířeno, ale velký zázrak, kde bych to trefil. Takže já tady rozdávám poškození. Víte, že vlastně někoho, na někoho nestřílím dvakrát. Každého, koho prostě trefuji, tak opouštím a jedu jinam. Protože nikdo na vás nebude čekat 9,5-10 sekund než si znovu přebijete no jako bude ale plácne vám to tam za 500 a zdar. tady ta i sumka že by bohužel no a vidíte že už nějak jako začíná se snižovat počet apček najednou už jich mám jenom 5 ještě tady škorpion tak vystřelil dám ho na automatiku plácnu mu tam rychle ještě jednu ani jsem to nestihl. No takže dostanete nějakou takovou mapu a starejte se. Spoty. Ha, ne, nechte se vysmát. Musíte si nastřílet, ale jak když ten stroj e, to poškození za minutu nemá a jestli něco může řekněme pomoci tomu lightovi se aspoň tak je to poškození za minutu a nebo zásobník, ale tady ten stroj nemá ani DPM, ani zásobník. Taky z třetí třídy, nakonec čtvrtý na poškození. No tak to si můžete jako hodně gratulovat. Hodně si můžete gratulovat, že takhle to dopadlo. 1643 poškození, 693 base expu, ještě 280 assist, 20 000 plusu. Jako tohle je vlastně velmi dobrá hra na Ensku. Jako velmi dobrá prostě pro průměrného hráče určitě. Co tady chcete víc s tímhle s tím dělat? Vy nemůžete na někoho najet, třeba věmte si, že byste najeli na tu Isunu, no dobře, ale prostě nabíte 90 sekund a mezi tím buď to se nějak otočí, naplácne vás na barák a šlehne vás, anebo přijede, a to je častější situace, že přijede nějaký kolega z jeho týmu, nějaký light nebo rychlé metko a udělá z vás fackovacího panáka. Taková je prostě realita. Takže vy tyhle ty vy můžete vystřelit jednu a pak rychle šupají pryč. Tak dobrá, mapa, step a vidíte osmičkový matchmaking. To není až tak podstatné, u těch lightů to neřešme. Ale tak jdu dělat práci s jdu teda spotit. Víte, kolik tady objevují strojů, nespočetné množství. Dokonce tady upozornili i na nepřátelského Evánka. Leč Zatím pouze 130 asist, dělím se ještě tady s LTčkem. Vidím, že bečet 12T tady dělá nějaké raidy a nemá dost, ale já nechci být spotnutý. No tak zalezu tady do křovíčka, protože on prostě nezastavuje, protože naši ho pořád netrefují dostatečně na to, aby ho zlikvidovali. Mhm, dobře. Tak fajn, pořád po očku sleduju toho večeta. Nechtěl bych, aby mě spotnul, protože umíte si představit, jaká by byla má zkáza, jak rychlá by byla má zkáza, pokud by nepřátelé spustili palbu mým směrem, no samozřejmě, že by trefili 9 z 8. Jenže u našich to úplně není ončo. Tak jako spotím ho tady a ani si nevšímám pak to elánka, který tady jede. On si totiž myslel, že tady nikdo není, logicky. Když ta 12 tunka tady takhle si dělá, co chce. Vystřelím tady jednu po něm, ale tohle to na to bacha, protože vlastně vy musíte počítat s každým granátem, který vypálíte. Takže takové ty jako krycí palby, to u LHMTV vlastně dělat ani nemůžete. Já už jsem chtěl pomoct na tu nultou linku, ale pak si všímám, že tady bečet jede. Samozřejmě, že pro LMTV je potřeba sundat ty nepřátelské fighty, takže zaplať pámu, že se zadařilo. Jak vidíte, že se to otáčí docela jako líně. A už jsem úplně viděl, jak Charioteer po mě střílí, nebo já nevím, ten Jay, nebo kdokoliv. Naštěstí se nestalo, no a já jedu tam pomoci Hevinám. Jako takhle, upřímně, komu byste tady chtěli spotovat? jako té T44 nebo komu modelce. Jo, tady nemám, navíc je tam LT, takže my jsme se tam dělili o spot. Takže já musím regulérně jít pomoci, alespoň rozdávat poškození. Využijí tady maskování, využijí tady kamufláže, sklupení děla a prostě nadsputám gold na, na, ty heviny. Ale tady je sort, tak to trefím, no tak za 224. No ale teď, co? S normálním lightem už bych to tam mohl prát do něj znovu. Většinou bych mu dal třeba dvě rány, než ten tank zajde. Že tady na té jednu, dobře, za 230 ještě OK. Ovšem, buď pak zajde, anebo si z toho nedělá příliš hlavu, nebo prostě se naúluje. Tak, tam jsem spotnul pro to, což je fajn. Ale zase nechci být spotnu, takže hledám místečko, kde by to bylo vyhovující. Teď už jsem se asi spotl, ano, No, tak čekám. Ono vlastně to čekání, než se despotnete, není zas takový problém, protože vy jak nabíte dlouho, tak nabíte vlastně tak dlouho, jak se despotujete. Jinak tam taky jako pěkně na to project, na to, projecto, že jo? přes automatiku a neprobil. Hm? S super. Tak tady Evánek, to bylo schválně, jsem to dal na automatiku, protože jsem čekal, než on pojede vyloženě rovně ode mě. Takže to vyšlo tak, jako, jak mělo. IS3A vykukuje, vykukuje. Kukuje dost, hmm, ale na tu věž, na ten vršek věže, to asi bylo hodně ambiciozní. Takže tam ještě to TP zlobí. Ještě je tam ta je 3 a vidíte, že i když je to zelené, tak tak to prostě neprojde. IS uh, necháme být nebo ne? Gsor, ten by byl lákavý, ale je tady ještě Polák, tak tomu to hmm, nedám dobře neprobil, nepřítel už tady po mně pálí, vidíte, že zkouší to, Gsor, pojďme, výborně, jedna rána, stolí vypnutý, je to teď 2 na 2, jenže já nemám tu DPM, já bych nemohl, prostě nemám jak jako pomoci, měl bych tam najet, zlepšil bych tu situaci tím, nemyslím si. Bohužel, pancíř nebyl prostřelen. Vidíte, že já už mám skill vystřílen, ještě jsem tady dostal od 34 trojky, no nevadí. Nechci je tady nechat prostě na holičkách, jsou tady pořád dva tanky a já když je budu aspoň kavrovat tou střelbou, mám mimochodem 3 kily, ale jenom pod tisíc poškození, možná tam byl nějaký, nějaký naslepo, naslepo, když už byl tank despotnutý, ale myslím si, že ne. Šariotýrovi jsem dál, no ale už přijel i škorpion a to je prostě konečná. Tak aspoň dám tu ránu a vidíte, jak dlouho ještě musím čekat. Tak Šariotýr ode mě dostal no za 209, takže krásný pod damage. Ještě jednu ránu stihnu, chtěl bych třeba na toho škorpa, hmm, ale bohužel tam, kdybych už vykouknul, tak bych taky mohl dostat za pěti bábu a to už by pěkné nebylo. Tak je tady škorp. Výborně, hledám tu ránu, nakonec nacházím za 233, no a teď Můžu ještě dát jednu ránu? Trvá to všechno, strašně to trvá. To už jsem ani, asi ani nemusel střílet. Každopádně uvidíme. Já jsem rozdal škropovi celkem tři rány za tu bitvu. Tak třeba tam něco bylo. Tyhle ty prostě dělám, protože bylo by to dlouhé. Odjel jsem, zdrhnul jsem jak chcete. A chci tady pomoct tomu abychom alespoň tu jednu stranu vyhráli. Aby jsme třeba tu Lorainu, která má 4 kily, aby jsme ji zničili. Ale zatím Lorena nikde. A já jsem si říkal, hm, já je tady budu chtít někde naspotit, jestli náhodou tady nepodíždějí třeba uh, tu, uh, ten násyp, nebo jak to říct, uh, zkrátka, že si myslí, že jsme na té káčkové linii. Tamhle je ale to jsem nespotl já, Lorena po chvilce to zabalila, což je super, Gsory tam vyklipoval. No a tady máme Škorpa, což je super, já jsem ho trefil jednou, LT jednou trefilo. Já už mám jenom 8 nábojů. Dojel jsem tady ke kolejím, říkám si, snad nebude tady nějaké tu tedečko nahoře, vypadá to, že ne, nejsem spotnutý. Ještě tady jedu s dalším lightem, což se hodí, rozhodně on má daleko lepší stroj a tamhle spotl škorpa jenže ten už zajede a já tady nemůžu zkoušet žádné prostě nedoměřené rány, ne když je to 11 11 a já mám jenom 8 8 kusů munice nakonec jsem spotl tady chariotýra a rád bych mu dal tu jednu ránu, vyšlo to naštěstí mám 4 kily a hlavně tank je jeden ze hry škorp nevím kde, TP se tam objevilo jenom 57 HP, Škorp 145, takže zbývá ještě T40, T34, ta je buchví kde, má buchví kolik HP, a tady co střílelo, nebo se mi to zdálo, asi ne, samozřejmě rád bych přepadl do toho Škorpa, pak by se nám dýchalo lépe, LT to pochopilo úplně stejně, tak jdeme společně do akce. S ním samozřejmě máme tu DPM úplně někde jinde. I když tady to bude skutečně o jedné ráně, která padne na toho, na toho škorpiona. Tady střela a trefa za jízdy za běžných okolností by to prostě nevyšlo. Škorpion potřeba domířit a naštěstí také dal jsem si na automatiku. No a teď 34 3, má 800 hápek a já nabím těch 9,5 sekundy. Tak přijedu, vystřelím, jenže on mi to prostě plácne za 408. No a vidíte to otáčení, jak dlouho mi trvá, než prostě se otočím. Naštěstí jsem to vyjel rychle. No a teďka využívám té mrtvoly toho škorba, aby mě ta 34 trojka nedostihla svým gunem a nakonec to vychází. Takže mapa step, zavěrečná tabulka, tankista první třídy. No, byl to boj, nakonec 2802 poškození, 5 kg, 1172 base expu, takže myslím si myslím, že solidní hranost. A co se to zase vyplývá? No tak, jako, mám 553 spot, jako, co tady spotit? Pro koho tady spotit? Jak, jak využít tu kamufláž? Leda tak, že dokážu objevit na ty nepřátelé, pro sebe nebo pro své spojence, nebo případně si můžu dovolit ten luxus, že vystřelím a třeba nespotnou mě, jo? když jsme na hranici třeba těch 400 a více metrů, tak si je spotnou a i po výstřelu mě třeba nespotnou. Nakonec to byl 18 000 prodělek, no tak jako prostě vlastně ten skill, když střílíte, něco to stojí, no ale nejsem si jistý, jestli samozřejmě ne vždycky jsem to tam potřeboval, ale na ty heviny a tak věřte, že i ta základní penetrace, která je jako skvělá u toho tak neskutečně vás to dokáže, dokáže naštvat a cinkáte prostě její nesmysly. Takže LHMTV, co to je za stroj, asi už tušíte. Je to stroj, který bohužel neuhýbá z té špatně nastavené cesty, která byla stanovena pro TS7. Opět je to, opět je to takové línější, opět je to stroj, který má tragické DPM -ko a který prohrává všechny souboje jeden na jednoho. Prakticky s čímkoliv, i s těmi artinami, konec konců máte problém. Spotter to je nadprůměrný, to určitě. Ale vy potřebujete mít občas i možnost to rozdávat poškození a to prostě tenhle ten stroj absolutně neumí. Jako když si nastřídíte svoje hápka, buďte fakt spokojení, ale hlavně buďte hodní na všechny, kteří jezdí jak setr, tak lhomotov, protože nemají to jednoduché, nemůžou vás kavrovat, nemůžou rozdávat poškození, jak vy si myslíte, je to všechno prostě s těmi stroji složité a jako kdybyste si pomalu ušmykli ruku a prostě pak začali hrát vodko. asi by to Moc nevypadalo, tak tak si občas připadám vlhomotový, prostě jako když mi chybí ruka. Tak jo, to je všechno. I přesto, že mé stanovisko k tomuto stroji je negativní, tak uh, doufám, že vás to bavilo, že to pro vás bylo užitečné. Pokud ano, můžete zanechat like, případně zazdílet video, případně odběr mému kanálu. Vše je vítáno. Dobrá, napište také do komentářů, co si o tom stroji vy myslíte, jestli s ním máte zkušenosti a jaké. Tak to je definitivní konec, díky, mějte se a já se budu těšit u dalších recenzí, replayů či návodu z vodka.